Tak se na ně podívejte, pěkně. Příprava před zápasem. Po včerejšku. Ten trénink to dal všechno. Hej, druhou půlku. Už máš namasírovaný dost. Zatání, jak to nevisí. Co už jedno. A kluci, rozhébat se pěkně. Máme rozhébání. No ten je jak kameň, jenom to slyším, no. Si ho ufouknout trochu. Už tady máme i pana Čecha. Nejmladší hráč, jestli to dobře tak mapuju. Poločas utkání, vedem 2-1. Tak si, že to skončí 3-2. Já si nevím. Myslím, že to mohlo 2-2. Já nevím. Čím budeme hrát díl, tím oni budou lepší teďka, protože jsou mladší. V závěru normálně už bylo popadní, už napali budou. Hej, Jirko, když jsme tady začali presovat, tak nevěděli. A vdali dvě chyby. Tak proti oním ten předek jim taky utekl, on to neměl komu dát. Oni mají dobré útok, ale vzadu oni šlápne. Vybore, oni se taky uhoní, oni myslí si, že oni budou hrát furt tvoje tak. Ne, bolí, no. Ti to mají plný. No, já jsem mají scapa, vole, bych. Jak já v metla, vole, z půl metra za rybička. Rybičku, jo? Pojď mi toho oplo na ten těsně před nohou, já jsem to kopl zpátky. Kámo, to by museli do Statru Hliny, aby tu jamu potom zahrabali, vole. Ty tam žvali, pej. To nebyla taková šance, se sem mapro, vole, já jsem... Sláva, pomyš, vole, říkám, Slavo, vole, promož to, vole, odložil piče, já sám, vole, před brankářem ochut, Mariová pla, vole, hlavičko, piča, rána, vole, přímo jen gol, vole, rána, rána, vole, ochut, to bylo, tuto je gol, vole. Ty vole, někdo hrát? Pojď. Právě padl třetí gol. Nestihl jsem! Nestihl jsem? Ne. Dobře, dobře, kdo by to poslouchal. Bronda pěkně zavěsil. Brondo, pozdrav diváky, televize znova. Krásný. Libor. To bylo zkušený. Já jsem moda. Ready!
Tak, trestný kop proti naší bráně. Oh, pěkná akce. Jaký tam byli? Hoši, Brando. Na vítězství, 4-2. Tady něco pro Brandu, Bioveta, veterinární produkty. Tam oni. Jaké tam byli? Tady je trochu vody ještě zbylo, asi se někdo. Střelci, jak se nevzdáli, kulturu vlastně. Střelci, jak se nevzdáli, pohybovat se kolem dotyky. Hlavně jsem. Ten zdalovač zdravo. Čekám to bylo pěkný, jo, ten. Ale bych to teď rozprednil. Tak dobro, chuť kluci. Vybral jsem popelník. Co? Vybral jsem popelník. Jak si říkal? Výborně. Tak dobro, chuť kluci. Děkujeme. Taky si dám. Je ten zbytek. Kam jdou ti limani? Se neznáš teda, kamaráde. Zežereš teda. Kdo dal ty branky, jeď si to nahrať, až to budu psát na ten internet. Jednu Bronimír. Marto dvě a... Marto, ty dvě? Karlik. A Karel jednu. Jo. Ale já ne. Příště, Karle, příště. Čech jak Čech. Tak. Vítězství je naše. Dobrý. Zářička. Zahrál jsem si na všech postech, jo? A záda dobrý, musí to tak necítil jsem to. A jedem. No já to tam nemáte Drahoša ještě, vole, no. No, tak on půjde, Drahošu z levé strany! No nemůže jít, vole, když já budu vystupovat. Musíš to sklapnout. Musíš... Musíš jít se doprostřed. Co tam děláš, Drahoš, ještě? Co jde doprostředka, kurva, na to tvrdí, vole, dělej. Ten bude vylízat, ne? Aha. Tak musí... Jo, tam nebudu sedět, vole. Ať máme trochu muziky? Zas tu hryzu, Chytnou křiče, tak můžu říct. Toho se bojím, vole. Těho křiče? Křičí, vole. No proč zase jsem pouštěl? Je to pták, ale... No reálka, kurva, Karla, kurva, návno, nosu. Buďme rádi, že jde pěšky. Je rád, ano. Jedine Karel to neřekne. Od něho se nemůžeš dočkat v děku, vole, co čekáš, kurva. Ty vole, neblázni. Děku od Karla. Počkej, tak on mě prcá, vole, nehodíš, tak já prcám jeho tady, vole, šumáka jedný. Tady co ti nic neřekl. No já jsem si tam myslel, že to bylo na pel, že to nebylo na mě. Zaže bych ti to nahrával, stejně to nedoběhneš. To byla pravda, ale. Jak kurva, no a co, vole. Musíš to nahrát tak, aby to doběhl. No. Jsi neschopný, kurva, budeš to sávat na druhý. Bronda říkali, no. Já bych pro to udělal všecko, abych ten balon chytil, vole.